8. a 9. října se uskutečnily volby do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. V Bučovicích dopadly výsledky voleb takto. V okrsku číslo 1 Náměstí Svobody, budova bývalé komerční banky. Koalice spolu 36,45 hlasů. Ano 2011 21,83 Piráti a starostové 10,34 SPD 9,68 KSČM 6,56 a ČSSD 5,09 Okrsek číslo 2, ulice Zahradní penzion Spolu 38,83%, ano 23,33%, SPD 12%, Piráti a Starostové 7,83%. Okrsek číslo 3, ulice Vyškovská, Dům dětí a mládeže. Spolu 33,12%, ano 32,28%. SPD 8,59 Piráti a starostové 6,7 KSČM 5,66 Okrsek číslo 4, ulice Sovětská, Úřad práce: spolu 35,95 ano 22 SPD 13,95 Piráti a starostové 6,26 KSČM 5 Okrsek číslo 5, ulice Májová Černčin. Spolu 29,6%, ano 28,49%, SPD 8,37%, Piráti a starostové 7,26%, volný blok 6,14%, Přísaha 6,14%, ČSSD 5,02%. Okrsek číslo 6, ulice Urbáškova Vícemlice. Spolu 33,57%, ANO 25,41%, SPD 11,99%, Piráti a starostové 9,35%, ČSSD 5,75%, Přísaha 5,75%. Okrsek číslo 7, ulice Ždánská, Kloboučky spolu 36,49%, ANO 27,36%, SPD 13,33%, Piráti a starostové 5,96%. Okrsek číslo 8 Marefy. Spolu 37,27%, ano 24,54%, Piráti a starostové 10%, SPD 6,81%, ČSSD 6,36% a přísaha 5%. Celkově v Bučovicích vyhrála koalice spolu ODS, KDU, ČSL a TOP 09 se 35,65% hlasu. Druhé skončilo ANO 2011 25,07%, třetí SPD 10,99% a čtvrtí Piráti a starostové 8%. Voleb se zúčastnilo 64,18 voličů, odevzdali 3375 obálek, z toho 3346 platných. V Jomoravském kraji zvítězila koalice spolu s 30,03% hlasů, druhé skončilo ano 2011 25,6%, třetí Piráti a Starostové 14,19%, čtvrté SPD 9,35%. Celkem tedy v republikových volbách vyhrála koalice spolu. ODS, KDU-ČSL a TOP 09 27,79 hlasů, druhé skončilo ANO 2011 27,12 třetí Piráti a Starostové 15,62 a čtvrté SPD 9,56 Tyto čtyři se skupení budou příští čtyři roky zasedat v parlamentu České republiky. Mezi poslanci bude i starosta Bučovic Jiří Horák, který kandidoval za koalici spolu.